Já zdravím, dobrý den, moc děkuji organizátorům za pozvání a vám za to, že jste dorazili na story riziků různých pandemí a tak dále. Co se mě týče, můj hlavní biznis je mediální komunikace public relations, což prakticky za to znamená, že já si živím tím, že jiným lidem a institucím říkám, co mají říkat, aby ta odezva veřejnosti byla pokud možno pozitivní. Taková asi nejviditelnější věc, která mě šlo moc přehlídnout, já jsem byl šéf komunikace kampaně Michala Vráčka, a to byla vlastně prezidentský kampaň, a to byla taková aktivita, která mě přivedla k nějakému většímu zájmu o problematiku dezinformací, informační války, informační agrese, protože to, s čím my jsme se potkávali, tak bylo vlastně něco, co jsem si do té doby úplně neuměl představit. Je dobrý si uvědomit, že třeba v průběhu těch voleb prošlo Českou republikou víc než, myslím, že snad 1,5 milionu řetězových mailů. Hrubý odhad, jo? Protože my nevíme, kolik lidí řetězových mailů. Ale takhle to zhruba jako se odhaduje, že to bylo věci, které mě končily ve schránce, byly hodně neuvěřitelný, samozřejmě jako hodně nějakých relativně uvěřitelných narativů, že třeba jako ten kandidát byl ve STB, první věci, přestože říkal, že pedofil, přes jako neuvěřitelné zprávy. A tohle z toho celé mě vlastně přivedlo k tomu se nějak blíž zabývat tenhle s tím tématem. A jelikož mám zkušenost primárně jako novinář, což jsem pořád dělal ještě většinu svého profesního života, po tu komunikaci, tak to mě k tomu vlastně dovedlo, protože celý život pracuju s informacemi. Nevím, jestli se ten mikrofon dá nějak zvýšit, protože já jsem, takže se nebudu moc na vás koukat, já s ním trošku době vidím, takže mi to není moc platný, ale jestli jsem měl pocit, že povídám s tím stolem, já prostě jenom se k tomu musím jmenovat. Taková moje otázka jako na začátek. V posledních letech se o dezinformacích mluví poměrně často a poměrně hodně. Proč si myslíte, že to je teďka takový zásadní téma? Schválně, někdo. Jaký typický po český školství nejvíc vás sedí vzadu? Já se tam se dávám tak jo, ale klidně zvedněte ruku, křičte, skážte mi do řeči, jak chcete. Někdo nějaký tip, proč je to teďka takový důležitý téma? Je extrémně jednoduchý to šířit. Takže to stále intenzivnější. Jo, s první odpovědí naprosto souhlasím. S tou druhou víceméně taky, protože jako ono, tím, jak je to levný, tak je to fungující. S nějakou informační agresí to je stavidlstvo samo. To není nic novýho. Jo? Moje historicky nejoblíbenější informace je, že ty Trojani, když se stáhnou toho koně za ty brány toho města, tak to bude úplně super. A ono se ukázalo, že to tak úplně nebylo. To byla prostě typická dezinformace. Nicméně v té době nemohli udělat Facebookovou událost, jako přijďte s náma otáhnout koně, nemohli tam zasponzorovat reklamu, nemohli do toho napsat článek na Aeronet. To prostě nešlo. A v současné době ty možnosti jsou. Je to strašně levný ve srovnání se všema ostatníma zbraněma. Přednášel tady Otakar Foltín, podplukovník, informace jako zbraně, informace se používá jako zbraně od jak živa, ale strašně to zlevnilo. Kdybyste dneska starýma metodama chtěli dělat informační agresi v rozsahu, jak se dneska dělá, tak veškerý letový provoz nad Prahou, tak by byly jenom letadla, které schazují letáky. Jo? Jak se to dřív dělalo? Existovala bomba, která pouchla asi 100 metrů nad zemí a rozprstala letáky nad územím. Takže takhle nějak by to jako vypadalo v dnešní době, kdybychom chtěli starýma metodama dosáhnout stejného informačního objemu, kterým jsme zásobovali. To, co vidíte za mnou, je taková úžasně šroubovaná definice. Její srozumitelnosti asi moc nepřispělo to, že jsem ji nenašel oficiální překlad, takže je to takové jako slovo od slova z angličtiny. Je to oficiální definice Severoatlantické aliance a říká, co to je propaganda. Já mám tuhle definici poměrně rád, z toho důvodu, že do ní se toho vejde vlastně jako hrozně moc. Byť to slovo propaganda má zhruba někde od druhé světové války dost negativní konotace, do té doby bylo hodnotově neutrální, tak on se vám to docela v pohodě vejdou i do té věci. Když jsem říkal, co já vlastně dělám, tak de facto se dá říct v rámci téhle definice, že dělám plus minus tohleto, ale
ta definice je taky hodnotově neutrální. Já, když bych vymýšlel reklamu třeba na jogurt, tak je to samozřejmě propaganda. Jo, cílem výrobce toho jogurtu prodat co nejvíc a já budu vytvářet takové informace, takové sdělení, aby byste si ten jogurt pokud možná koupili. To, o čem vlastně tady primárně chci dneska mluvit, tak jsou nějaké incidenty v tom informačním prostoru, což znamená, že tam přicházejí nějaké informace zvenčí anebo i zevnitř, které mají potenciál ten prostor nějakým způsobem narušit, narušit to soužití té společnosti a obecně způsobovat problémy. Nemusí to být jenom ovlivňování voleb. Ovlivňování voleb slýcháte poslední dobou asi docela často, ale může to být opravdu jako ledacos. Jo, podrývání důvěry v instituce státní a další věci. Tak. Jo, ještě tady mám, ale to s tom se ještě dostanu, to mám s tom. Tak. Co je to incident? Co je to bezpečnostní incident? To znamená, že k něčemu došlo, něčemu, s čím jsme úplně nepočítali, nebo jsme s tím počítali nějak omezeně a způsobuje nám nějaký problém. Já mám tady obrázek incidentu. Vypadá takhle, je to print screen z filmu Pán prsten. Je to z jednoho prostého důvodu. Navzdory tomu, že drtivá většina z nás se v informačním prostoru pohybujeme. Čteme média, čteme sociální sítě, jsme sami aktéři sociálních sítí. Tak přesto moje zkušenost je taková, že pořád jsme se s tím prostorem úplně nezžili a že na pochopení toho, co se tam vlastně odehrává, tak je lepší dát vstup z fyzického světa. Zase jedna taková moje otázka. Když se pokusíte přihlásit na svůj Facebook nebo na nějakou jinou sociální síť a vrátit vám to chybovou hlášku, že jste zadali špatný jméno nebo heslo. Vy to zkusíte znova, stejná chyba. Do toho vám přijde, vám volá kamarád, ve smyslu, že se jako blbne, že to tam sdílíš, jako co. A tak vůbec nevím, já se to nemůžu přihlásit, no ale jako na ty účtu je nějaký porno, jako je to šílený, jako dělali s tím něco. A dobře, že vám ten účet někdo jako ukrad. Koho jste třeba kontaktovali v takovéhle situaci? Koho? Křičte. No helpdesk toho, ty sociální sítě. Tohle jste dali v podstatě všichni. Zajímavý je, že když přijdete domů a máte vylomený zámek na dveřích a možná jsou v něj ještě ty zloději, tak neváháte. Nevoláte správci baráku, ale voláte 158. Jo, když vám někdo ukradne účet na sociálních sítích, je to váš majetek, je to trestný čin a voláte policajtu. A to je vlastně ten příklad toho, že my pořád s tím kyberprostorem nebo s tím informačním prostorem nenakládáme stejně, jako nakládáme s věcmi na fyzickém světě. Ten incident, který je tady za mnou, je to tuším z druhého dílu Pána prstenu. Jde tam o to, že ty horní jsou zarozlí za těma hrabama, útočí tam na ně ty zlí trolové možná taky, ale skřetí na ně útočí. A v nějaký moment se tam ukáže, že ta armáda, která útočí, tak má v dispozici střelný práh a pod těma hradbama, tak je odvodňovací kanál. Oni tam naházejí ten střelný práh a jeden z nich tam běží se zapálenou pochodní a vyhodí to do vzduchu. To je tady ten moment. To je vlastně jako nějaký najednou incident, který se prostě najednou stal. A můžeme z něj vidět, aby jsme se bavili o tom, co se vlastně děje v tom informačním prostoru. Ta díra pod těma hradbama byla nějaká zranitelnost těch hradeb. K těm zranitelnostem se dostanu za chviličku. Teďka tady mám slide, který z mý zkušenosti, které spolupracuji s některýma státníma institucema, bavil jsem se o dezinformacích a o informační válce s řadou lidí a velký nešvar české společnosti je, že ta debata o té informační agresi velmi často vypadá zhruba takhle. Si představíte, že na těch hrabách sedí tři lidi a baví se o tom, jako co se tam děje. Tohle je poměrně typický. Máme, protože to téma je obtížně představitelný. Proto já tam dávám ty fyzické incidenty, protože na nich je to podle mě vidět líp.
prostě, když si něco neumím představit, tak to zasměšňujeme, znavažujeme, lidi vám řeknou, hele, lidi se pítí dost, tak oni přece jako vědí, čemu věřit, že jo. Přitom jako někoho obudnout není až tak jako složitý. Jsem říkal, volby, jo, prošlo prostě asi 1,5 milionu, že ty zajít mají neuvěřitelné množství lží, kolovalo přes sociální sítě. Problém je, že informace, které dostáváme, tak na základě těch informací dochází k našemu rozhodování. Informací, emocí, to sdělení, které dostanete od někoho, tak vám umí zprostředkovat nějakou emoci nebo navodit tu emoci. Vy se na základě té emoce nějak o tom třeba můžete rozhodnout. To je problém, protože když ta vstupní surovina, vstupní informace je špatná, tak se dost pravděpodobně rozhodnete blbě. Jako se skvělýho masa neuvaříte dobrý guláš, to prostě nejde udělat. Jo. Takže zpátky k incidentu, co se s ním dá dělat? Jedna reakce je, řekněme, obrana, kdy já vidím, že se něco už jako aktivně děje a já se snažím konat tak, abych to pokud možná obrátil. V tom filmu to probíhalo tak, že on tam běžel s tou pochodní pod ty hraby a ten elf, on se měl Legolas v tom filmu, tak jako do něj střílel lukem a doufal, že ho tím jako zastaví. Jo, tady i mám toho elfa. A to je typická obranná reakce. Vy víceméně neděláte nic a v okamžiku, jako když se konečně něco semele, tak to teda snažíte se jako obrátit nějakým jako výstřelem zpátky, nebo nevím, musíte přeprat toho člověka, něco takového. V tom informačním prostoru bychom do této kategorie mohli zařadit třeba fact-checking. Typicky někdo rozšiřuje nějaký naprostý bláboli a někdo jiný to analyzuje, dělá to třeba serodemagog.cz a další, kteří říkají, hele, to přece jako není úplně pravda. Jo? Je to strašně důležitá práce v tom smyslu, že, jak říkal můj jeden kamarád, přece ve válce jako taky bojujeme za ty, kteří jsou ještě živí, za ty mrtví na bojišti už ne. A řeknu, proč to říkám, protože jakmile jednou něčemu uvěříte, tak je strašně těžký váš názor změnit. Takže to, že vy se za 3 dny později, poté, co jste si vytvořili nějaký názor, nebo ještě v horším případě postoji, které jsou hlubší než ty názory, tak přesvědčit vás potom o opaku. Obzvlášť, když se ten opak vám úplně nelíbí a nevycházíte z toho úplně dobře, je jako hodně složitý. Takže to je ten jako určitý problém těch obranných reakcí. Jsou klíčový, musíme mít nastavený obranný mechanismy, ale nestačí to. Nestačí to žádným případem. Do kontrastu s tímhle s tím já dávám přístup bezpečnostní. Přístup bezpečnostní se vyznačuje tím, že když už k incidentu dochází, tak na ten bezpečnostní přístup úplně nemáte čas. Když se vrátím k tomu případu s tím vykradeným bytem, tak je to tak, že vy tam přijdete, jsou tam ten dolomený zámek a hraží tam ty zloději, a vy začnete přemýšlet, tak jako asi si teda koupím jako ty bezpečnostní dveře. Cavík, ale jako v ten moment vám to už není úplně platný. To je něco, co jste měli dělat, než k tomu incidentu došlo. Měli jste se na ní nějak připravit. Reakce bezpečáka na bezpečnostní incident vypadá typicky takhle. A je to nějaká věda, řekněme, která zkoumá, jakým způsobem se dají ty různý systémy napadnout, rozbít, znefunkčnit, něco s nima prostě províct. Hledá takzvané zranitelnosti. To je termín, který často můžete slyšet v oblasti kybernetické bezpečnosti, kdy ty systémy, IT, všechny možný, mají v sobě nějaké díry a nějaký útočníci můžou potenciálně zneužít. Bezpečnáci dělají to, že ty díry hledají a zalepujou. Když přijdete domů, zapnete telefon do nabíječky, tak on začne stahovat hromady aktualizací. Občas operačního systému, ale permanentně stahuje aktualizace aplikací. Drtivá většina z nich jsou nějaké bezpečnostní updaty. Jo, protože ty systémy se vyvíjí neuvěřitelně rychle a stejně rychle postupují i ty útočníci.
Takže aby vám prostřednictvím, já nevím, nějakého diktafonu, prostě Androidí aplikace, někdo neukrad přihlašovací dvě internetu mongolnictví, tak se hold jako museli permanentně dělat nějaký update. Teďka tady mám další slide, což je definice bezpečnosti, kterou jsem si stáhnul ze strany ministerstva vnitra. Je úplně skvělá. Já budu za chvilku mluvit o strategické komunikaci a jednou z nich je, že by ten stát měl komunikovat srozumitelně, taková poučka. Tohle z té definice jako skvělým příkladem, podle mě. Ale v zásadě říkám to, co jsem tady právě teďka pojmenoval. Jo, bavíme se o tom, že máme nějaký systém, za ten systém můžeme považovat i tu hradbu z toho pána prstenu, to je v pohodě. A já na to jenom koukám a říkám si, hele, co by se s tím jako mohlo stát? Je v nich nějaká jako díra, dají se jako přelíst, měli bychom je zvýšit ty hradby, nebo jako, jestli máme něco jako blbě, máme to vyřešit, jako než se stane něco opravdu jako nehezkýho. To je bezpečnost. Vlastně definice bezpečnosti, jestli si někdo dokážete zapamatovat, tak klubou kdo by si to ještě nepovedl. Zpátky do informačního prostoru, když se podíváte na ty základní narrativy nebo příběhy, jak mluvím trošku česky, v těch dezinformačních mailech, skupinách na Facebooku, šláncích, na dezinformačních webech a tak dále, tak se vám tam vlastně opakuje pár nějakých základních sdělení a ty se vždycky trefují do nějakých konkrétních témat. Já si ty témata takhle přepnu a na základě těch tří kategorií, tak jsme schopni si je nějak rozstranit. Oni jsou schopni jako být o všech třech kategoriích naraz, jo, to jako není dogma. Ale to, čeho si vždycky všimněte, když třeba čtete článek na nějakém AC24 nebo něčem takovém, nebo Vlastenecké noviny nebo něco podobně kvalitního, tak je zajímavý, jak se liší práce těch lidí od práce normálních médií. Ono, když třeba někde nějaký úředník něco ukradne, tak rozhlas, televize, noviny, tak napíše ohled ten úředník něco ukrát, ale prostě asi bude do vězení, pokud to jako jsou podsoudí. Tady ty dezinformační věci, nebo alternativní věci, jak taky říká, tak na to jdou trošku jinak a říkají, hele, on něco ukrát. A je to jasná známka prohnilosti toho systému jako celku. Oni vlastně jakékoliv téma jsou schopni využít k tomu, aby ten systém ukázali jako nefunkční. A tím vlastně podrývají důvěru těch lidí v ten systém, důvěru lidí v ty instituce, a tedy, aby ten stát mohl fungovat, být nějakým způsobem akceschopný, tak nevyhnutelně potřebuje, aby ty lidi trošku věřili tomu svýmu státu. Pokud takovou nevěří, mají pocit, že nefunguje, že jako celá státní správa je odplacená, případně úplně neschopná, tak ten stát není obrany schopný, nicméně to prostě nejde udělat. Taková typická zranitelnost na informačním prostoru jsou polarizující témata, se používají velmi často. Když se teďka nedávno proběh ten hezký výzkum, co dělal STEM ve spolupráci s rozhlasem, rozdělili tam českou společnost do těch už 6 základních kategorií, tak z toho taky vybafly ty nejvíc rozdělující témata, které jsou spojené s nějakou emocí, že je buď to jako hodně jako vítáte ty téma, nebo jako je hodně nesnášíte a zajímá to taky hodně lidí, co ty jako základní kritéria. První tam zašly jako obavy z migrace. Já neříkám, že to téma je iracionální, to téma je v podstatě velmi racionální, protože jako, jo, když sem přijde milion lidí, to fakt bude problém. Ale teďka nedávno v nový knížce Dan Prokop, knížka jsme na Zlatý skvrny, já doporučuji si to přečíst, krásně spočítal, že jsme o migraci napsali tuším 2 články na jednoho migranta. To je jako docela dost jako slušný výkon. Těch lidí jdou do Evropy, my jsme to zvládli jako tady na území České republiky napsat, takže to je jako super. Já jsem na nich pracoval docela dlouho, že těch lidí tam pracuje málo, to je jako neuvěřitelný pracovní výkon, tady to jako vyprodukovat ten objem toho obsahu.
Fantastické. Další takový témata pro západní směřování třeba. Na tom se to lidi úplně neshodnou, jsou takový, kteří chtějí jednoznačně na západ, je pár takových, kteří chtějí jednoznačně na východ, a těch není moc. Prostě tak jdou společně má KSČM, ale to je pochopitelný. A pak jsou takový, kteří by nejradši zůstali jako neutrální, to je takový trošku jako český přístup. A to je věc jiná. Další téma to vyvolávající paniku. To se strašně dobře jako hodí, protože když máte ty lidi jaký vybláznění a panice, tak je relativně snadný s ním manipulovat. Jo. Já rozhodně nebudu snižovat rizika spojení s koronavirem. Máme tady historicky několik velkých chřipkových epidemií, některý dopadl životem strašně lidí, vždycky španělská chřipka. Ale zároveň, když se právě otevřete dezinformační weby, tak zjistíte, že oni to téma, který tu paniku prokazatelně vyvolává, že lidi skupují testoviny a nevím co, tak zneužívají. Zneužívají k tomu, aby představovali svůj pohled na svět. Můžete se dočíst, že koronavirus se vyvinul ve Spojené státy, ve svých laboratořích, tak to pouštějí někde, to jsou všechny vyhubit Čínu třeba, takové šílenosti. A toho je hodně. Témata s relevantní velkou masu lidí. To je taky docela důležitý, protože některé ty dezinformační narrativy se držejí mezi velmi malou skupinou osob a tím v podstatě nejsou extrémně nebezpečný. Jo, typicky příběh o plochý zemi, OK, to se pevně doufám, jako nikdy moc nerozšíří. Potkáte lidi, kteří tomu opravdu jako zavitě věří. Jo, a budou vám říkat spoustu fascinujících důkazů, proč to tak je. Teďka nedávno jsem, jste možná taky viděli toho pána, který se celý život snažil dokázat, tak si se strojil raketu, jako vyletěl do vesmíru a vyfotil tu placatu země, protože říkal, že všechny ty snímky jsou podvržený. Tu raketu si vytvořil, vystřelil se s ním, ona spadla, konec s ním, takže bohužel se fotka není. Tak. Když si vzpomenete na ten obrázek s tím bezpečákem, zdí, která tam vyletěla do vzduchu, že jsme tu díru měli zazdít, co se dá dělat v tom informačním prostoru. První věc, která se vždycky zmíní na všech takových debatách, je mediální gramotnost. Já to podepisuju to s rozběhem, má to jedinou úvahu na kráse, že když to dneska zahrnu do školních osnov, tak nějaký efekty toho jsem schopný pozorovat nějakých třeba 10-15 let, a to jsem ještě docela optimista. A furt tady budu mít jako velký množství lidí, kteří tím vzdělávání neprošli, plus ty, kteří to nebavilo, tak se na to jako vykašlali. Jo, já jsem na základ měl taky spoustu předmětů, které mě absolutně nezajímaly, a do dneška na slepý mapě jako Česká neumístím ty města správně, jak ty řeky, mě nebaví. Takže souhlas, je to něco, co musí být, ale není to vše spásný. Další bod. Informační válka jako téma veřejné agendy, to je to, co vlastně děláme teďka tady. To, že o tom píšou média, to, že se o tom lidi baví, to, že to někoho zajímá, tak tím vším vytváříte veřejnou agendu a tím trošku snižujete tu závažnost i hrozby. A to zhruba tím způsobem, že když prostě víte, co vás může potkat a víte, jak to funguje, tak je trošku složitější, aby vás to nějakým způsobem výraznějc ohrozilo. Jedno je drog, co mám to vypadá. Funguje to tak i v geofyzickém světě. Jo? Máte spoustu tréninku, nějaké bojové umění a podobně, kde si můžete zkusit situaci, kdy na vás vyskočí někdo ze tmy, přepadne vás, když se mu zkusíte nějak bránit. V podstatě podobný je to tady. Jo, nějaký jako trénink toho, jak rozpoznat manipulaci, je určitě zajímavý, to, že se o tom budeme bavit, to, že se o tom povede nějaká třeba i mezigenerační debata. Asi víte, že třeba u českých seniorů velký problém jsou, že ty zlý maily, to je vlastně nejohroženější skupina lidí s tím fenoménem. A čím víc se o tom s nimi jejich rodina baví, tím je to lepší. Jo, můžete se vyhnout i jako zásadním problémům,
Já vím, že je to strašně složitý, jo, protože ty lidi jsou poměrně dlouho třeba v tom ekosystému těch dezinformací, a vy najednou zjistíte, že vám říkají úplně neuvěřitelné věci. A jako ty rodiny spolu často přestávají komunikovat. Jo, já mám ve svém okolí, na živistiko přímo jako mojich rodičů, naštěstí, vlastně mám kliku, ale spousta mojich kamarádů tam ten problém v koma, že prostě přejedou domů za rodičem a oni tam začnou vysvětlovat, že se řídí umiráky a že to všechno úplně jinak. Takže to je docela složitý. Takže, téma veřejné agendy, fajn. Institucionalizace obranných opatření. Když si vzpomenete na to alfa s tím lukem, na to potřebujete mít nějakou vybudovanou infrastrukturu, za co jako vlastně můžete zapojit v okamžiku, kdy se šíří něco opravdu nebezpečného, nějaká nebezpečná informace, musíte být schopni dělat nějaký, anglicky se tomu říká counter messaging. Když se podíváte třeba, podíváte, když se přečtete, loni, tuším v říjnu, vyšla skvělá knížka Information Wars od Richarda Stengla, který spolupracoval s Obamovou administrativou a zakládal Counter Messaging Coalition proti islámskému státu. Třeba, že islámský stát, který si komunikaci hodně používal v sociální sítě, verboval tam nový lidi a oni se tomu pokoušeli nějakým způsobem čelit. Tak, dneska taková infrastruktura v České republice pořádně není. Dělá to vlastně dost lidí, ale většinou na bázi nějakého občanského aktivismu, neziskovém sektoru. Občas se vlastně se snaží školy, třeba což je skvělý, něco se děje po knihovnách, ale že byste měli nějakou státní garantovanou síť, která by tam to uměla řešit, to opravdu jako nemáte. A ta poslední kapitola je strategická komunikace. A tím opět další bezvadnou definici. Tohle je definice strategické komunikace, jak ji používá Severoatlantická aliance. Když si úplně na začátku vybavíte tu definici propagandy, jak vám tohle je trošku podobná, jo? Opět používáte nějaké informace, abyste podpořili svůj vlastní příběh, svůj vlastní pohled. To není úplně náhoda, ale musíme se výrazně lišit v některých věcech. Já jsem si dal úplně jiný poznámek, úplně jinému penskému, ale teda si pohledu. To, čím se odlišuje tohle, to nám mělo by se odlišovat. Když budete dál v těch definicích, tak si že propaganda se nějak dělí. Základní dělení je na černou, bílou a šedou. Začneme tou černou. To je ta ošklivá, nebezpečná. Vyznačuje se tím, že absolutně nehraje na to, jestli to, co říkáme, pravda nebo lež. To je dost podstatný. Druhá, téměř nikdy nepřiznává zdroji. Prakticky za to znamená, že někdo někde něco říká, jsou to nesmysly, ale někomu to dost prospívá, protože to lidi věří těm nesmyslům, a vy nemáte sebemenší šanci zjistit, jestli nebo kdo za to platí člověku. To je to, co právě často můžete vidět na těch dezinformačních webech. Z toho třeba vychází ten rating médií, který dělá většinou tam nezávislé žurnalistiky. Jedno z těch kritérií, abyste dostali dobrý rating, tak je, že máte transparentní vlastnickou strukturu a transparentní financování. Teďka v pondělí vyšel nový aspekt a v tom je článek o tom, kdo stojí za webem Aeronet. Jestliže Ondřejovi Kundrovi, což je špičkový investigativní novinář, to bylo 5 let, než to zjistil, tak to není úplně zjevně transparentní, že to máme vědět na třetích vyhnutí myší. Takže to je dost důležité. Černá propaganda. Její opak je bílá propaganda. Bílá propaganda pracuje s pravdou. Já prostě vím, že ty věci nějak jsou a transparentně to sděluji té veřejnosti nebo nějaké jiné cílové skupině, kterou si vyberu. A
celou dobu jasně říkám, že prostě tohle je můj postoj a říkám to sám za sebe, nebo za instituci, za kterou mluvím. To je jako dost podstatný rozdíl. Všetá propaganda je někde na pomezí. Třeba používá pravdivou informaci, ale nezjistíte zdroji. Krásný příklad je, že třeba ten nějaký ekonom, jako ekonomický analytik, říkal, že státní rozpočet je úplně super a domérní. A potom by se ukázalo, že na výplatní vlastně ministerstva financí. Jo, příklad jsme teďka napadli. Takže to je tak někde jako, to je tak někde na pomezí. Já se posunu k dalšímu slajdu. A jak teda začít s tou strategickou komunikací a co to vlastně je? Etiku jsem teďka do určitý míry řekl. Než vůbec začneme jako stát přemýšlet o tom, jestli nějakou strategickou komunikaci dělat nebo ne, my to moc neděláme, nemáme na to systém pořádný. Tak první, co jsem přesvědčený, že musí vzniknout, tak je etický kodex. A to nejenom proto, že jsme stát, který má to tolikní minulost. Takže tady je spousta lidí, kteří si živě pamatují, jak vypadala komunistická propaganda a tomu se nelze blížit, nelze to vnímat jako nějaký zdroj, tomu se to musí být jasný a srozumitelný vysvětlování toho, proč tady ten stát je a čemu je dobrý. Takže než se vůbec kopne do země, tak to potřeba napsat ten etický kodex, který třeba v první větě zapovídá jakékoliv techniky černé propagandy, o které jsem mluvil před chvílí. Druhá věc, řízení. Tohle je složitý, protože český stát je poměrně nejednotná záležitost. Vy jste pro jedno ministerstvo pláci nebo poplatníci pojistného na sociální ubezpečení, pro úplně jiný barák jste pláci nebo poplatníci daně z příjmů, pro třetí barák tak jste, nevím, možný vojáci v záloze, ale vlastně jako nikde nejste jako ta jednotná identita. A tý komunikace je to podobný, když se podíváte, tak je velmi často nejednotná. Jo, něco tady tady úřad vlády, něco tady nějaký ministerstvo, tak? Ale nějakou jako jednotný messaging center my vlastně nemáme. A pro mě to je docela škoda, protože teď můžete vidět na té pandemii, jo? Protože jako asi logicky je to celonárodní problém, takže by asi nebyl problém, aby to komunikoval premiér nebo úřad vlády, nebo aby všechny informace byly na jednom místě. Takhle, když dneska přijedete do Česka, tak vám přijde SMS od ministra zdravotnictví, a potom vám přijde někde nějaký další sdělení, že všechny zprávy můžete najít na webu ministerstva zahraničí, něco najdete na webu úřadu vlády, některé by vypadaly, že nejsou zrovna dvakrát srozumitelný, nejsou úplně jako user friendly, tak to taky jako nepřispívá nějakému klidu, takže nějaký jako jedno místo, kde bych ty informace našel, to by se mi strašně líbilo. Já mám v tom znamená třeba Estonsko. Jo? Když se podíváte na estonia.s, tak tam se můžete zaregistrovat, dát tam svůj e-mail a třeba jednou za měsíc vám přijde newsletter, jakože od Estonska, což je hezký, že vám píše Estonsko, kdo to může říct. A tam vám říkají, co tam je novýho, jako v té zemi, jaký další digitální služby můžete používat a jaký jsou to jako další možnosti. Přijde super, na tom třeba v Česku nejde momentálně. Kooperace, to jsem trošku zmínil, tam prostě musí být napříč tu státní správu. Jo, je to často problém domluvit nějaký jednotný akce, tady víceméně spolu, ministerstva si hrajou víceméně každý na svém písku, ale já jsem bývalý úředník, jsem tři roky na ministerstvu na leteckém odboru, takže to docela znám, že to je jako těžký třeba vyrazit nějaký jako data z nějakého jiného baráku. Třetí analytika, to je strašně důležitý, protože když jsem říkal, že já říkám lidem a institucím, co mají říkat, tak to jim neříkám na základě toho, co si jako myslím sám, jo, občas taky, ale já potřebuji si třeba jako znát nějaký názory té veřejnosti. Potřebujete spoustu průzkumu, potřebujete vědět, co si to lidi jako myslejí, potřebujete třeba znát ten důvod, proč ty polarizující témata, o kterých jsem tady mluvil, proč jsou vlastně polarizující, jo, jakou obavu máte lidi spojenou s těma tématama, co vůbec jako můžete řešit. To je mimochodem podstatná vsuvka, ona, ta komunikace není o tom, nebo není jenom o tom, co říkám, ona není o tom, co dělám.
Takže když já zjistím, že existuje někde nějaká skupina, která je prokazatelně znevýhodněna, a já to znevýhodnění nějak odstraním, tak se to dá v podstatě považovat taky za komunikační aktivitu a bude to fungovat 100x líp, než když tam přijedu a bude něco slibovat. Oni budou rádi, že já něco slíbím, ale to vyprší za 14 dní, protože prostě já odjedu a nic se nestane. Že? Takže když pro to něco uděláte, je to mnohem lepší a oni tomu státu budou věřit víc, když to ten stát bude něco dělat. A těch skupin, pro který stát nic nedělá, je to docela dost. Obsah, jasně, obsah řešíte většinou, ať už jsou to náměty těch akcí, které máte dělat, nebo tím do nějakých slovních sdělení, obrázkových sdělení. I třeba prostě na nějaký takovýhle krizový stavy je super umět reagovat nějakou srozumitelnou infografikou. Je to rozhodně lepší, než tam dáte 20 odstavcový text. A političnost. To je dost důležitý. Možná, nevím, jestli někdo z vás jste sledovali takový zápas o přijetí zákona o státní službě. Zákon, který se schvaloval asi 20 let. Myslím, že to je rekord jako legislativní. A cílem toho zákona bylo oddělit ty politické úředníky a ty úřednické úředníky, aby jsme odpolitizovali státní správu. A té komunikace tohle vlastně neproběhlo. Když přijete nějaké ministerstvo, tak zjistíte, že to tiskové oddělení tam vlastně funguje pro toho ministra. Ministerstvo tam často přivede svého tiskového mluvčího, což není špatně. No, já jako úplně uznávám, že oni mají nějakou svou politickou agendu, chtějí komunikovat tím lidem v pohodě, ale pak už to nezbývá nikdo moc, kdo by říkal, co vlastně dělá ten úřad jako takový. Ty činnosti, které oni dělají na základě zákona, ne na základě toho, že jim to říká ministr. K tomu tam nikdo moc nezbývá a když přijede ten novýho mluvčího, třeba ministerstvo vnitra nebo práce sociálních věcí, tyhle baráky mají neuvěřitelně složitou agendu. Já vám garantuju, že vám bude trvat rok, než už tam budete, než vůbec jako zjistíte, co se tam všechno dělá. To je dost jako podstatně. Pokud tam nemáte člověka, který má tu historickou zkušenost, tak to těžko můžete nějak sdělovat té veřejnosti, protože nemáte sdělovat co, když to sami nevíte. Takže kdybych na každém baráku měl jednoho úřednického mluvčího, vlastně mluvčího ministerstva, tak jsem docela spokojený, protože to může být člověk, který tam bude dlouho a bude to bavit. No a to můžete krásně vidět na těch na institucích, které jsou víceméně apolitický. Jo, mluvčí pražských hasičů, tak ten je výborný, to je prostě apolitická funkce, on je tam dlouho, ta práce ho baví, rozumí, má skvělý kontakt na novináře, zná perfektně ten obsah, jde mu to výborný. Na těch politicky řízených ministerstvech je to složitější. Takže oddělit tu politickou komunikaci od těch úřednických. A budování kapacit, to je trošku podobný jako třeba armáda České republiky, tak ví, že v případě nějakého konfliktu má prostě těch lidí v té profesionální armádě málo, takže se vytváří aktivní zálohy. A já si myslím, že začít budovat nějaký v úvozovkách aktivní zálohy na poli komunikace by nebylo úplně špatný, to čistě námět z druhé strany. A to z toho důvodu, že najednou můžete tím získat nějaký know-how, nějaký lidi, nějakou kreativitu, prostě od lidí, kteří nechtějí úplně pracovat do státní správy, ale chtějí do toho stát něco udělat, z nějakého důvodu je to pro mě důležitý. A když tam s tím lidem zkusíte navrhnout nějakou činnost, nějakou práci, tak do toho třeba půjdou. Já přiznávám, že to nemám vymyšlený úplně do detailu, ale je to jedna z cest, aktivní zálohy armády třeba fungují skvěle. Zkusíme vymyslet třeba nějaké aktivní zálohy do civilu. Tak, a tohle je můj poslední slide. A jestli máte nějaký dotaz, tak jsem s ním.